Dostal hlavu a do těla. No ale je to málo, že? To si máme mě pochválit. Tak co mi to je platný, že jsi mu dal hlavu a tělo? Patriku dostal ruku. Pomůže kýpat? Nice, dík. Hej, Patriku, drž se za to křídlo. Jo? Nežalej. Ne. Hned na začátku bych rád poděkoval všem členům na YouTube, díky moc krát za vaši podporu. Tak já zdravím i Tadeáše na TikTok. V každém případě startuju, vy už jste rozehraný. Tak já budu mít první hru, když se nebude dařit, tak mám na co se vymluvit. Dneska tady je Patrik, Mildásek a Nikol. Čau. Čau. Dobrý den. Takže Patrik říkal... Tak a budu skvady začínaj. Tadyhle ho nebylo. No, kvalitý jo, a vlastně, já lehkým jinam asi. No, vidím. Ať ten fešel, to bude první, ty. A to už jsem byl u druhého eventu, že jo? Teď jako nevím, kam mám jít. Hej, hej, ne. Pojď. Ale já nemám nič. Ani... Co se kytalo, Patriku? Ej, mám pocit, že tady bude bouřka nebo něco. Tím nemyslím ký hřet. Nikolas, jak ty žiješ? Ne, já jsem neukončil na vodě. Já si říkám ty, že ani nepípneš. Já jsem šel za fešem, mám tam že mám ochrání. Tak kde ty jsi, Patriku? Ani nevím, že jsi tady byl. No, ty jsi tady někde byl? A kde ten byl, Das? No, okay, já už jsem už nějaký mrtvej. Hej, na mě musíte teď pomalu první hrát. No, vidím. Nějak ti to nejde. To já mám to dva, to jak mě, vy jste mrtví. Rozehraný, já už jste mrtvý. Já jsem byl Patrik. No jsme mrtví a ani o tom nevěř. No to je váš problém, že? Nikol, taky mrtvá. Ale u tý jsem si všiml, ale... Ona umřela přímo mě před očima, takže... Aha, takže si nechal. No, jako daleko mě před očima, že jo. A zdravím Tomíka. Zatím nevím, jak to střílí. Teď jsme to zapli. První hra. Nebo já mám první. Kluci se na mě vykašlali a šli hrát beze mě. Tak jsem je nechal umřít. Tady je v té trávě někde. Jo, nevím, proč. A je. Tam byl zrovna, no. Patriku. No? Co tam bereš? Veci. Jdu za tebou. Abys tam nebyl dlouho sám. Dobrý loot, Patriku. Hej. Jau. Zabral asi. Zabil ho z veže. Já tam půjdu vodou. Mildosek nejde si pre kartu. Jo, dů. Na druhé straně.
To říkal u tebe. Watch out. Mámo, mám si tu kartu. Zase tady někdo dopadl. Jel. Za tu lieta. Jaj, ale nemá. Ne. Pozor. Ježiši. Ne. Počkej, co se to děje? Já jdu teda asi recall, ne? No. Tak my máme kartičky, ale Nikolo. Jo, tak já jdu Nikolo oživit. Jo, no, počkej, já mám ještě jeden život, jo? To je výhoda té karty, no. Ještě tady vezmem tu druhou kartu, ne? Ježiš, tady někdo je? Za chvilku budu dělat, please recall me. Další? Dopadl mi. Tak mi už tam nic. Nic nepadlo. A teď už budu dělat, please recall me. Já mám vlastně život, že? Já mám život. Tak já jdu znovu na recall. Zdravím Lunu na TikTok. Ale jdu tam znovu, druhý pokus, potom budu dělat please recall me. Please recall me. Budu dělat já za chvíli. A Luno, mám se celkem dobře, jak ty se máš. A on běží do garáže, tak já tě ještě asi přivolám mezi tím. I'm recalling a teammate. Thanks. Jak na kontejnerech se střílí a tam je flera. Help! Ne. Dalších se přijít, recall me. Zase? Please recall me. Jaj. No, už mě tady střílí, tak pojďme, Eldas. I'm recalling a teammate. A kdo tě, kde je? U garáže. Thanks. A dopadá někdo, dopadá. Tady do střelby ještě od kontejneru. To v garáži mám. Super. Já jsem to nestihl. A počkej, auto, ježiš. Ježiš, tady dole je borec. Mám on. Ježiš. Na střeše. No a aj, super. Ne, vyskočí. Dostanu, jo. To je špatný. Please recall me. Nikol, si postan. Don't give up. Jo, počkej, Patryku, třeba taky. Please recall me. Got it. Mě už nikdo nezvedne. Třeba už nie. Toto začíná teda. Jak začíná? Pro mě to začíná, vy už jste hráli. Ne, nehráli. No. Vy jste hráli. Ty se nemůžeš svádět, že to je první hra. Kde jsou hráči? Já jsem se přidal až teďka. Já ti to ukážu na mapě. Já ti to označím, počkej, tady. Ne, on je na tý střeše. Aha. Na ktorej? Watch out. Tady jo, na týhle, aha, jo. Tak na ně jdem. Tak nic, oni se mě přejedou sami všichni. Neprijdu. No měli auto, že? No, tak jedno jsem na kolku, budu se odvíhat jak oni. Kolky jsou? Skvěle? Dva nepotřebovali určitě. Děkuju. No, není zač. Oni mají dobrý loot, oni tam měli i fléru právě. Ahoj Radko, zdravím tě na TikTok. A nic není, že? Jdu to zkusit.
Jako určitě tady budou někde. Já jsem ho nakal toho nástrahy, ale to už nikdo nepíkuje. Si řeknem za chvíli. Je tam nástracha. Je tam? Mhm. Jo, je, no. Já celý jsou tam. A Radko, mám se docela dobře, jak ty se máš? Ty jsem mal zbrán na dělku. A tam silu dostal hlavu, jo? Mhm. Mám shotgunu na dělku. To se to zhoršuje. Dobře se ti to stupňuje. Mhm. Tohle je přesně ten typ hry, co mě nebaví. Hmm. Jede auto, jo, z vrchu. Super. Pacha, AMG. Mhm. Tam to přežije prostě. Ne. Jde tam stíhač. Jo. Ten nasil tam pije. Já ho tam vidím, ale on mě sejme. Jo, tak... Já budu dělat, že tady jako, aby se soustředil na mě. Hm? Dostal hlavu a do těla. No ale je to málo, že? To si máme mě pochválit. Tak co mi to je platný, že jsi mu dal hlavu a tělo? No k ničemu, nahýluje se. No právě. Tak to... Patriku dostal ruku. Pomůže ti to? Nice, dík. Jich měl smoke, já chci vylutit toho před sebou. Začám vyzkoušet ho nějak na bejtě, že píkni. Možno pojď, a tak jde preč už. Už je na strachu. Hmm, takže tam jsou dva teď. Mhm. Jo, byl třeba nějaký smoke, se tady podívat, jestli tady není. Není. Nikoho. Vyskúšaj už zabehnúť do pojatáčku v vrchu. Mark the location. Lebo oni tam budú campiť aj tak asi tak 10 minút ďalší. Máš zbraň na diaľku? Mám umpu. Hm, tak. Proste neviem, či to vieš. Je ta krejtka tady, tyjo. Jak bych chtěl tu bedničku? No chci. Aha. Oni sú tam už. Oni už jsou tam hore. To jsou oni, ne? To je nahoře, no. No tam ne. Ale tak jestli jsou to oni, tak já jdu lutit, jo? No, vyskutá to. Keď tak ti povím, keď mu dám nějakou ruku. Jo, jak žere. Dal si gilíčko, aby mě neviděli. Jau. Mi dal hlavu. Nemám ani heal. No, on taky neměl. Jdeš se mnou? Neviditelné auto. Ne, mám gilíčko, oni mě v tom autě nevidějí teďka, že? Víš? Nenápadnej. Maskot. Jedem. Jsi nějak převlíknul, ne? No dej, jedem. Push. Push. Nikol, to vidíš. No jeď. Nie, ty. Jak chci žít? A kde jsou? Nahoře? No, a jo, já ho tam vidím, jak tam leží, já to vidím. Leží? A tak to by se mu mohlo dát. To zabijem teďka, hele, jak tam leží furt. Mhm. No, vidíš to. A jedem, teď jedem. Patriku, Mark. Tu jsem ho nakon. Watch out! Hej, to nějaký pomalý do toho kopce. Třeba silnější motor. On je tady jeden. On se tu plaví. Hej, umři. Nejsou nahoře, nechce. To nevím, ale vyloutím ho. Pozorám, nevidím. Jo, tady dobrý loot, ale. No to nevidím. Já ti dám trojku, Patriku, jestli chceš. A zdravím, Miro. Miro píše nazdar. Hej, jak to dostal dozadu? Co tam děláš, co za chvíli spadneš? Hej. Hej, Patriku, drž se za to křídlo. Jo, on to tam nemá. A jo, on nemá vlastně ten, on nemá skiny. Tak proto padáš, jo. Ale mám 18 coinů, co si koupím. Hele, počkej, exot. Dopadnu, no. Dva budou.
Mhm. Tak jo. To bylo rychle. Nemal najlepší nápad být na oknu. Aha, ďalší. Patriku, Patriku, kontajner, pojď. Taktika v kontajneri. Apartmány. Ale kolik myslíš, že oni si myslí, že nás tady je? Podle mě teraz nula. No teďka jako nula, ale vidíš, že tady někdo byl. No, podle mě tak možná jeden, lebo ty si to nejíbal. Já jsem se jíbal, jsem střílel. Já jsem se vám nebudu hýbat. Teď si právě myslel, že je tady jeden, auto. Dojelo auto. No, to je v pohodě. Ať si myslel, že tady byl jenom jeden, že? Že je zmatený, což pravda samozřejmě není. Hej. Nevidím ho tam přes okýnko. Už je u mě. Já vidím, no. Hej. Ne, on mi taky hází. On ti tež hodil. Ale blbej, blbej. Bouchni. To nevěděl, že to hodí takhle. Máš tady helmu trojkou, jestli chceš. Vedle. On je nado mnou, hore. No a jeden je v garáži u tebe. No a kolik jich teda je? Sám, já jsem nad nami. Aha. A tady ten je mrtvej v té garáži? Ale zabít, keď je nad nami. Asi jo. Ten vyletěl hore. To byl ten. Takže nemám exota. Ale pojď, tak pojď, tak pojď. Točíme tam bortem. Kde on je? Tady je, tady, hned tam dáma, bacha. Watch out! Jo, je, je. Ježiši. Kam mě to vyhodilo? Ak by si tam... No já za to nemůžu. Mě to hodilo úplně jinam. Aha, jo. To je jiný úplně. Lej. Nice, jo. Yeah. Tebe dorazil? Aha. No, no nie, jiný ma zabil. On ležel v tráve celý čas. A mě střílej z kopce. Je hore na on prvě. Zase portuje někomu. Sára. Chudák Sára. To byl kluk. Chudák. Ten Sára. Aha. Je, nemáš jak to tam, má jak to tam, jak to tam, jak to tam, je. Oj. Tak čau, Tetore. No ale ten vlastně máš pilota. Já vím, je to vaj, nedaří se vůbec. Letím při zemi, to je strategický. Sakra. Mhm, dobré. Teď jsem to ještě vyhrá. A vy, jo, teď jsem to chtěl zrovna říct, jestli jdete na ty viny. Ano jsou. Díky, Patriku. A. Mám problém, mám to na full. No, s ním se nepočítal. Ale já aspoň to neviděl. Někdo střílí z vrchu. Ještě jeden tam je. Pěkně. Hej, tak umřete. Yes. Jedna ve tři, to dáš. Mě dojdou náboje, víš? Musím šetřit. Tak to je pravda. Mám poslední zásobník. To nemůžu moc přestřelovat. A do AKčka? No tam mám dva zásobníky. A máš gilíčko?
Přesně, ale to vyřeším. Už jsem to vyřešil. Už jsem to vyřešil. Aha. To je řešení právě úplně za všechny prachy tady to. Víš, a teď se tady můžeš plazit, jak chceš, ani kdo tě nevidí. Oni musí do zóny, takže dobré. Tady, ale tady budeš za tím krovíčkem, on tě nevidí. Je, kde jsou ty? My jsou až tamhle. Ale jeden takhle, aby si myslel, že jsem vlevo. Ne, on už ví, že jsem tady. Hej. Kde? Ne, ne. Ne. Na tesky. Palmičku tě trafil. Zdravím ve vy. Když máš náboje, dobré. Ale pořád nemám teammatey. Ty nemusíš mít teammatey. To nemůžeš, nemusíš. Ale první hra, to se nepočítá. A zdravím i Samu. Do kopečka běž. Takže nemám exota, abych tam doletěl, že? Nemám ani smoky. Ah! Tam je exot před tebou. No, ten došel benzín, ne? Jo! Ježaj. Ne. Yes. No. Tak aj druhý tam bude, ještě. Čau legendo, zdravím tě na TikTok. Kde? Vůbec nevím. Čas na boost. Proto když to uvidíte na nějakým klipu či videu, tak to není, že bych někomu nadával, ale tak se jmenuje ta lítající ryba. Zrovna na jednom klipu, co jsem nedávno stříhal, tak jsem říkal exot a ono to znělo, jak když říkám Patrikovi, že jsem stříhal exota. Jakože Patrika, ale to byla ta ryba. Nemá nic. Nice. Awesome. Wolfíku, gratuluju. Vítězství. We are the best. No, Zetore, někdo se tam ptal, jestli nebudeme hrát NHL 2024, tuším. A já jsem poslední NHL, co jsem hrál, tak bylo tak 2-4, myslím. My to hrajeme na ty viny, nebo na co to hrajeme? No teď už jenom pěti chybí. Na všetko. Jak pět, šest? No, já jsem včera hrál. Ale ne, to je... Včera první, teda poslední hra byl vin, dneska první hra vin, tak dva viny. Jestli se to já počítá jo, nějak. No vej, mám se docela v pohodě. Úplně si nemůžu stěžovat. Ale rád říkám, že může být vždycky líp, ale vždycky může být i hůř. To hůř bych úplně nechtěl, radši bych to líp. Hello guys, čau lidi, já jsem Fishine, hraju a streamuji zejména mobilní hry. Proto tě zvu na svůj Discord, který je určený pro hráče převážně mobilních her. Na Discordu se domluváme na společném hraní, dílíme klipy a screeny, ale i bavíme zcela o běžných tématech. Herní tituly se neustále rozšiřují a k dispozici jsou mimo jiné i voice kanály pro komunikaci ve hrách. Hlavně jsme příjemná a přátelská komunita, tak neváhej a přidej se k nám.